před 100 lety se v Karlových Varech léčilo zhruba 50 tisíc lázeňských hostů. Zajímavé je, že dneska se jich léčí taky asi 50 tisíc, přibližně. Ovšem je tu zásadní rozdíl. Tenkrát se léčili tito lidé v době lázeňské sezony, to znamená v době od 15. dubna do konce září. Tady byl tento počet. A navíc průměrný pobyt lázeňského pacienta tehdy byl 28 dnů. Dneska se stejné množství lidí léčí během celého roku a průměrná doba lázeňského léčení je 13 dnů. Čili je vidět, že de facto se lidé neodléčí ve stejném objemu jako tehdy. A my musíme vidět, že tehdy jezdili do lázní majetní lidé, nejezdili lidé chudí. A léčili se i v jiné podobě tak, že do lázní přijížděli často celé rodiny. Byla nemocná třeba maminka, ale do lázní jel taky tatínek, jeli tam dvě dcery, které byly navdávání a vzali sebou služku. Čili oni se tady pronajmili v lázních celý byt a pobyli tady delší dobu. Takže dost se to všechno liší. Samozřejmě, že tehdy ty příjmy, které do toho lázeňství putovaly, byly daleko větší. Ale ta struktura těch lázní byla naprosto jiná než dnes, protože tehdy, vzhledem k tomu, že se lázeňské procedury prakticky podávaly jenom v těch letních měsících, tak se podávaly v centrálních lázeňských provozech, což byly v lázních, v Karlových Varech lázně 1 až 5. A tam docházeli ti pacienti. Ty se nekoupali nebo nechodili na procedury v těch lázeňských domech, kde byli ubytovaní, až to nebyly žádné lázeňské domy, to byly hotely nebo penziony, zkrátka ubytovny. Ale ty lidé chodili také do restaurací na jídlo, kde samozřejmě měli zajištěnou dietní stravu, tenkrát to hotely brali jako samozřejmost. A ty lidi využívali ten pobyt tady taky k velkým nákupům. Že jo, zvlášť ženy se tady nakupovaly nejrůznější věci od kosmetiky přes oblečení. Čili ty lázně sloužily trošku něčemu jinému, než je to dneska.